večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji úctivě. Děkuji. Děkuji, vítám vás na tomto druhém večeru pod Tatrami. Já jsem hrozně rád, že jsme sem přijeli, protože, jak jsem už naznačil v prvním díle, my jsme se zaobírali tím, že jsme byli v New Yorku, v Milánu, a pak nám najednou došlo, že vlastně oficiálně Slovensko taky zahraničí, i když pro nás není, a doufám, že ani pro vás, ale že ta edice zahraniční by měla být i na Slovensku a že tady pod Tatrama je to něčím ideální. Možná jste si přečetli na programu, že prvním hostem dnes měl být pan Robert Fico, což je váš ctěný premiér a předseda vlády. Nepřijel. Já se samozřejmě, protože my jsme zvyklí pracovat s politikama, pracujeme s nima 9 let, takže samozřejmě chápeme, že předseda vlády může mít někdy něco důležitějšího, než je klábosení v talk show. A že může přijít nějaká důležitá věc. Taky jsem si hned zjišťoval, jestli na Slovensku není mobilizace, nebo něco není. Takže to je dobrý. Takže já zatím nemám důkaz na nějaký argument. Snad jen ten, že už nám to jednou udělal. Takovýho premiéra vám nezávidím. Ale víte, jak jsme na tom my, takže nemáme si co vyčítat. Ale nebojte se, my z toho zoufalí nejsme. My máme vyzkoušeno, že s žádným premiérem to zas velká řachačka nebejvá. Myslíme si, že máme výborného náhradního záložního hosta, kterýho si s politikama dáváme vždycky. Tentokrát je to záchranářské prase, čili je na co se těšit.